V létě roku 2014 byl v Ústí nad Orlicí spuštěn tzv. Městský parkovací systém, který od té doby upravuje stání vozidel na Mírovém náměstí a jeho okolí. Po více než 5 letech se za jeho fungováním ohlédl starosta města Petr Hájek. Parkovací systém hodnotíme velice pozitivně a kladně. Doprava v klidu se v těch exponovaných lokalitách sklidnila nebo dostala řád a jasná pravidla. Zmiňované doznalo v průběhu času jistých úprav. V loňském roce došlo ke změně, která se netýkala přímo pravidel parkování, ale jedné z odstavných ploch. Konkrétně vjezdů a výjezdů dopravních prostředků. Jednalo se o úpravu parkování v lokalitě u nemocnice, kde parkoviště u nemocnice bylo osazeno zvedací závorou, kdy tento systém bohužel nebyl zcela vhodný, jednak kvůli vandalům a jednak kvůli nešikovnosti řidičům, kteří neustále tento systém poškozovali. Závora tedy byla odstraněna a na parkoviště u zdravotnického zařízení byly nainstalovány 2 automaty. Rozšíření městského parkovacího systému jako takového zatím není na pořadu dne. Ve hře jsou však jiné modifikace. Tu situaci chceme řešit i do budoucna ve smyslu toho, že se připravuje projekt parkovacího domu v areálu Perla. V okamžiku, kdyby nedopadla dotace na tento investiční záměr, tak bychom tu stávající plochu upravili do definitivní parkovací plochy. Další změny se plánují v souvislosti se sídlištěm Štěpnice. Je připravována koncepce jednosměrných ulic, které by měly zpříjemnit a zlegalizovat parkování v těchto částech sídliště. Pro zjednosměrnění a zokruhování dopravy na sídlišti připadají v úvahu ulice Příčná, Chodská, Družstevníků, Blaškova a další. Přesná podoba tohoto záměru se dopracovává. Do praxe by reformy mohly být uvedeny na přelomu letošního května a června.